Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na Ebra. Zase tady jako delší dobu nebyl, tak jsem si řekl, když už se mi zase objevil na mých stránkách, kam můžete posílat vaše replaye, vkládat, jo. Takže pokud se vám povedla nějaká dobrá hra, neváhejte to nahrát na whatreplays.eu a pak ten link mi nahrát moje stránky www.mikecasi.eu. No. Hele, Ebr, full desítková hra, takže to nebude žádná farma. Tak jdem se podívat, jestli je tam... Hala. Škoda, no, tam by se samozřejmě hodilo to héčko, myslím, že by ho to samozřejmě mnohonásobně více zabolelo, ale i tak prostě Ebr dostal ráno. Ale pozor, ty vole, velký fight dvou Ebrů, zkusíme tam vjet nebo ne? Oh, nakonec teda byl týpnutej. Docela hustý, ty vole, naše Fávo si ho podalo. No, jenomže naše Fávo si ho sice jako podalo, típnul Ebra, za což samozřejmě velký plusy. Ale co si budeme povídat, že jo? Ale no! Ale Fávo, když se na něj mrknete, tak nemá už moc zápek. Jako server sa hápek na to, že jsme zabili Ebra. Nevím, jestli je to úplně jako košer, tohle co chápete. No. My máme dvě rány. A zatím asi není úplně kam se hnát, myslím, že pohodička. A tady necháváme dotahovat, no, do M60 není úplně jako problém, uzáž by byl takhle jako natočený do té věže. A tam věřte, že M60 je v tomhle tom relativně papírová. Bavím jako relativně, protože... Řekl bych, že Petten toho cinkne o trošku víc klasický. Tak, zkusíme, povedl. Vidíte, že dáváme jako velice zemými rány. První dá 391, 360, 363, že jo? 4 kila tam padly, jinak samozřejmě alfička 390. To je jasný. Jít. A samozřejmě to Hčko, 105 mm. Tak tady, škoda. Škoda, on jak se nám ještě pěkně ukázal, nám ten podvaz, že jo? Takhle jenom bolíznout prostě za 4 báby. To by se samozřejmě jako líbilo. Zatím je to teda hodně o tom přestřelování. Kdo píkne, kdo jí dostane, že jo, kdo přežije. Pojď mi! Škoda. Bylo rychlejší než na APCRko. Zatím, když se podíváme na tu minimapu, tak tam nám to drží úplně jako v pohodě. Vidíme ty dvě liney, že jo, zelená, červená. Tak nějak to tam jako mrzká. Ale zatím nikdo nikde úplně jako nepušuje. Ale tady, samozřejmě to bučku, je to naše. Hezky jsme si ho všimli, to se jako musí nechat. Zároveň vidíte takovou tu, že už jako můžeme být lehce drží. Ty vole. Výborný odpružení. Tak mrskáme do zádu, myslím, že Leopard tamhle bude mít. M60, ale to je hustý. Leopard nás dingnul. No tak to musí být samozřejmě teďka v třeči, úplně jako nasranej, protože to víme, jakmile dingneš Ebra, tak si řekneš, vole, bych něco rozpákal. Tak ale tady velice krásně, myslím si, že jsme docela i zhasnutý, tak mu tam posíláme zase 366, těch 360 tam padá nějak jako extrémně, tak tamhle Leopard, na kterýho se samozřejmě čekujem a posíláme ho do garáže, druhý kilíček, 2-3 damage a myslím, že ten jako ten atak toho, jak tam teďka jako projet, to si myslím, že na to potřebuješ mít fakt čuch, to jako podle mě ho neumí každý. Tady škoda, kamaráde, tady to Hčko, už by to tam chtělo prát, Hčko 407, to už je samozřejmě krásná prácička. Tady pan Griliáš, už úplně jako nechceš, zkusíme ještě jednu, to bychom měli samozřejmě stihnout. Jedeme přímo proti němu, já nikdo po nás střílel, to možná byl ten úděs. Vůbec se to nebojíme a mrskáme dolů, Artinka samozřejmě zdrhá, hoří na bůček, ale tak nějak se z toho zvátoř, ne, naštěstí ne. Tak, pojď mi. Paráda, ale pozor, aby to, možná Fávo na nás bude chtít skočit. Já mám taky jako nutkání, že možná to Fávo bude, ale je tady někde nahoře. Grill, ty vole, úplně, ale už tam máme Hčáka. Kolik? Ty vole, 430, že musím říct, že hodně málo, ale jak čumí, morse, ne? Jak tady čumí, pohodička, pojď mi. Jumpneš dolů. Teď jsme měli, kámo, mega štěstí. Ty vole, ale pozor, pan Griliáš. Netrefil a měl taky hečko. A my to vracíme, on samozřejmě bude chtít určitě ramink, ty vole, ježek z kleci, ty vole, dobrý. Tak, pohodička, 4-6, kamarádi. To bylo pěkný, a tady jsme měli jako štěstíčko. Tak, Frar tam dostal, za letu jsme teda netrefili tou úděse. Ví o nás, ale nestíhá, no a pohodička, Centurion si s ním poradil, tady stále naše Fávo s parábkama, to se mi samozřejmě líbí. Právě tady hraje do konce, to mám rád prostě, tak to mám rád. Tak, nabíjíme si APCRka.
Tady někdy bychom mohli překvapit to 60 TPčko. Hele, hele, to bude dozad, kamaráde, to bude dozad. To je prostě nejlepší, co můžeš, a v klídku nechat se dotáhnout, tak aby jsme to trefili mezi ty půlky, žádný ohrožování, chápeš? Děláme si lehký kolečko, vidíme, že ho tady stále farmuje, farněj, takže pojď mi. Ani nevím, jestli bychom tím héčkem teoreticky vlastně ho do toho kaďáku probili, ale já si myslím, že asi jo. Každopádně neriskujeme to nabíjet héčko. Ohoho, Ekilo, teď si myslím, že jsme o tom ani netušili, ani nevěděli o tom, že prostě Ekilo nás tady jako oblizuje. Tak snažíme se, zase kaďáček, kaďáček, výborná prácička. Tak, už tam máme teda hity a budeme muset asi rychle drandit, kamaráde. Ty vole, pěkně, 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 tak co, tak co, tak co. Krásně, výborně, musíš si i vybrat, kam budeš pálit. To je hrozná šikana, kámo, to je hrozná šikana. Tak, přijíždí tady ještě střevíčko, chudák prostě, chudák. Tak, radši teda míříme níž, když budu dávat mezi lopatky, spíš mezi ty půlky. Tady posílá teda i E4 ještě. No, uvidíme, jestli stihnem. Vypadá to, že bychom mohli. 3, 2, 1. Parádička. 7000 damage. 7000 damage a E4 teda dává. Tady bych se bál, že jsem věřím, že kdyby ho ta E4 dingla, tak jde po nás. Já bych teda šel, protože já bych šel taky takovou tou zlostí, že jo. Jakože prostě už tě zabít. Tak, tady krásně. Tak, aby prostě nestíhal. Výborně, tady E7 zase vůbec neví. Dobrý den. Jak tam prostě přijedeš a hotovo. Koho? Mauze nebo E7? Mauze nebo E7? Ty vole, ale pan Mauze tady do toho bůčku. Ty vole, ale pěkně, jako tancuje tam, jak ve Stardance. Myslím, že by tady jako, by to bylo jednoznačně první místo ve Stardance. Krásná prácička. Jo, vodí si ho, jak slepeckýho, pojď sem prostě. Kamaráde, to je... A doděláváme. Nice, kamaráde, nice. Tomuhle říkám s prstem nose, kamaráde. Tohle se vám muselo líbit. Ať jsme zase proti Ebrům, tohle bylo skvělý, krásný. Věděl, co chce, žádný ukvapení. To se mi moc líbilo, kamaráde. 6 klíčků, 8,5 doma. Pojďme mrknout na ty výsledky. Ale s prstem nose, kamaráde, s prstem nose. Krásný emečko za takovouhle práci, jednoznačně největší damážus a ten top gános za těch 6 kilíčků. Jako když se podíváš, co všechno tady nahitoval, je velice krásně. Suma sumárum teda 8547, to je velice pěkný. Polovina toho, co tam udělal prostě jako Centurion, i E4, myslím, že naši se docela jako stříleli. U nich Kong, ten Mouse, který se dostal teda z bodu A do bodu B, což taky zasluhuje teda určitou úctu k tomuhle. Bylo to tak nějak jako vyrovnaný, jen díky tady dotyčnému to překlonilo se na naší stranu. Vítěznou samozřejmě. 27, 24, 23, tam jako k dělu Ebra asi nemáme úplně o čem. Přes 5,5 kilometrů naježděno, to si myslím, že jako standard u Ebra. Ještě jsme teda do plusu a máme tam přes 4000 expo. Ale já si myslím, že velice hezká práce, krásně se na to koukalo. Děkuji za zaslání a ještě jednou připomínám, pokud se ti povedla nějaká dobrá hra, koukej mi nahrát na moje stránky. Jo, mějte se krásně a zatím čau es.